každé slovo a na každé zavolání přichází odpověď, byť by to bylo třeba jen ozvěna vlastního hlasu. Žádné slovo se však neztratí. Ve slově je obsažena energie lidské vůle a o energii platí zákon, že nepřichází na zmar, nýbrž vždy nějakým způsobem projeví svůj účinek s patrným a měřitelným výsledkem. I slovo nepromyšlené a neuvážené, pronesené žertem nebo mimoděk, vykoná své dílo buď dříve nebo později, leckdy tenkrát, když se toho člověk nejméně naděje. I slovo pronesené beze svědků, v úplné samotě a poušti, působí s neomylnou přesností a jistotou. Přijde čas, kdy se člověk rozpomene na každé slovo, poněvadž to slovo, někdy už napolo zapomenuté, začne doutnati, hořeti a vybuchovati jako třaskavina, která dlouho musela schnouti. Zvláště to pozorujeme u slov zlých, která se časem obracejí proti nám samým, když se toho nejméně nadějeme. Na každé slovo přijde odpověď, třeba s nikoli hned, leckdy po letech a někdy až po smrti. Každé volání je slyšeno velice pozorně. Naslouchají mu všechny bytosti neviditelné, zlé i dobré, nižší, vyšší i nejvyšší. Ďáblové odpovídají, anděle odpovídají, i Bůh odpovídá. Odpovídá se na všecko, i když se zdá, že to není hodno odpovědi. Člověk má totiž takovou cenu, třeba o tom často ani neví, že se na jeho slova a na jeho volání vážně odpovídá. Mluví-li člověk žertem, může se mu dostat i odpovědi také žertem. Ale pak se takový žert leckdy člověku zdá hrozný. Platí tu slova, klučte a bude vám otevřeno. To platí i tenkrát, klučili se bez rozmyšlení, lehkomyslně, nebo i z pouhého uličnictví. Bůh slyší své jméno, není nedoslýchavý. Někdy nepřijde otevřít hned, nýbrž čeká až na několikeré zaklepání. Ale jednou vyjde, podívá se, kdo to kluče a odpoví. Leckdy leckdo volá a dotírá z pouhého uličnictví. Ale vidíme, jak se o Boha denně otírají tisíce a tisíce lidí, mužů i žen v bezvadném ustrojení a s namalovanými pusinkami, inteligentů a komediantů, pobudů a hastrošů. Ale podle toho, jak vyslovují jméno Boží a jména svatých, lze souditi, že už to není jen neúmyslná setrvačnost zvyků, nýbrž vědomé zlehčování a špinění jména Božího a že značná část národa chce aspoň ústy svými vláčetí Boha ve špíně a kalu. Záleží jim na tom, aby dráždili a pohoršovali jiné. Jsou to často záludní i přímí štváči. Mají statisíce pomocníků, částečně bezděčných, ale tato bezděčnost není tak neškodná, ani tak neúmyslná a nevinná, jak by ti lidé chtěli na svou omluvu dokazovat. To už se vycítí z hlasu a vypozoruje z obličejů, z očí a z pohybů úst. Zdá se, že tito lidé nevěří v Boha, či spíše rádi by nevěřili a chtějí se přesvědčiti, lze-li těmito jízlivostmi pohnouti Boha k tomu, aby jim nějakým způsobem dal důkaz své soudnosti. Je to počínání nejen zlé, nýbrž i bláhové. Kam budou pak utíkati, vyjde-li Bůh a otevřeli dveře? Kdo věří v Boha, vzývá ho zkroušeně a střesením. Co však bude s těmi, kteří s jeho jménem zacházejí jako se smetím? Zatím se smějí a chechtají,
Ženy hopkují a děti šaškují. Nevidí hospodáře, nevidí ženicha, který přichází náhle, na kterého se čeká dlouho, ale nikoli marně.